Což pak může existovat nějaký vyšší cíl, který by mohl ospravedlnit smrt? Ztrátu lidského života? V dnešní spotřebitelské společnosti rozhoduje jeden člověk o tom, zda budou tisíce či miliony lidí žít nebo zemřou. Není to pitomost? Je jedno, proč to dělá. Pro peníze, moc, nebo je to prostě magor, který se povýšil na úroveň Boha. Vůli jeho obrovskému rozsahu myšlení v něm umírá obyčejný normální člověk. Jen se tento rozsah zastaví u jeho megalomanství. Když je člověk příliš bohatý a podle jeho názoru se už zapsal do dějin, stává se pro společnost velmi nebezpečným. Když dosáhne výšin, které si v mládí vytýčil, jednoduše ztrácí svou lidskost. Je připraven udělat cokoliv, aby se udržel na tomto vrcholu. Dělá vše proto, aby si udržel svou iluzorní nadřazenost nad všemi. Jeho svět se zúží do jedné fráze. Rozděl a panuj. A přesně o to se nyní všichni kolaboranti snaží. Rozdělit lidi za každou cenu a vydělat na tom. Snaží se o to, abychom se postavili na něčí stranu. Na stranu těch nebo o něch. Ale já mám otázku. Kdo je na straně lidí? Kdo je na naší straně? Kdo je na straně lidského života? Tito parchanti s nafoukanou mání velikosti? Ne, rozhodně nejsou na naší straně. Ale řekni mi, nejsme my ti parchanti, když tohle dovolíme? Vraždí nás a my mlčíme. Proč se u nás lež vyzdvihuje a pravda ničí? Každý z nás je zodpovědný za to, co se děje. Veškeré problémy ve společnosti jsou dílem lidí. Veškeré. Kromě klimatu. Dokážeme se vypořádat s ekonomickou krizí i s válkou. Ale jak se vypořádáme s klimatem, který nás zabíjí? Uvědomuješ si vůbec, že co se týče klimatu, jsme v prdeli? Vždyť my se nacházíme na vrcholu klimatických katastrof, které se na naší planetě opakovaně odehrávaly. A neděje se to kvůli antropogennímu faktoru, ale kvůli astronomickým procesům a jejich cykličnosti. A dnes klimat každým dnem zvyšuje svou sílu. A to je válka. Ta nejhorší válka ze všech. Jakým debilem musí být člověk, aby to neviděl? Jsi úplný magor? Nebo jen líný porovnat fakta a statistiky rostoucích klimatických katastrof? Nárůst zemětřesení, povodní, hurikánů, destabilizace zemského jádra. Ano, války rozpoutané lidmi jsou strašné. Ale klimat, to je ta nejděsivější válka celého lidstva. Je ti jasné, co se s námi stane, až se zhroutí celý svět? Nejsem odborník, ale chápu, že můj život a životy mých blízkých jsou v ohrožení. Jak to můžeme ignorovat? Uvědomuj si vůbec, že nejsi pojištěn proti tomu, abys byl zítra v chaosu klimatických katastrof roztrhán na kusy. Vždyť tento spotřebitelský řád, který jsme si sami vytvořili, v nás stimuluje jen bestiálnost. Kvůli něčím ambicím může kdokoliv z nás kdykoliv zemřít. Velmi bolestivě zemřít. Jsme opravdu takové zrůdy, že dovolíme, aby se něco takového v našem světě dělo?
Jak ale můžeš ty, který sedíš a vyhříváš si svou línou prdel u televize, klidně spát? Dívat se na tu hrůzu a nic nedělat? A když vidím válku, která nyní na Ukrajině probíhá, chci se zeptat. Co jsi dnes udělal ty, aby se ti nic z toho nestalo? Co jsi udělal ty, aby toto neštěstí nepostihlo tvůj dům a dům tvého souseda? Nikdo nevěřil, že se to stane. Nikdo. Kolik lidí si během ostřelování a bombardování myslelo, ke mně to určitě nepřiletí, mě určitě obejdou. Tisíce. A teď už nejsou. A ty si teď taky myslíš, že tě klimat obejde. Ale pleteš se. Stejně jako ti, kteří už na vlastní kůži zažili, co je to bezmoc a beznaděj. Klimat se dotkne každého. A když ti zničí život, pak si řekneš, já jsem mohl něco udělat, ale bude už pozdě. Takže co máš teď dělat? Je to jednoduché. Informovat všechny o jediném východisku, které nám jako lidstvu zbývá, o tvořivé společnosti, kde je život každého člověka na prvním místě. Pokud souhlasíš s tím, co se v této nelidské spotřebitelské společnosti děje, tak jdi za svými dětmi a řekni jim, jsem parchant a nic dělat nebudu. A jestli nejsi parchant, tak se zvedni z kolen a křič. Křič o tvořivé společnosti. Křič tak silně, jak jen můžeš, dokud tě neuslyší všichni. Jinak nás klimat zničí všechny.